Tohle je legit, ty vole, zase dobrá písnička. Ta je boží úplně. Ta je boží. To je taková pecka, ligičky, to je pecka, ty vole. Ty vole, tam mi to uteklo. Ty vole, to je boží. To je boží, to je tak boží. Ty vole. To bylo boží, ty vole. Aha. Ty vole, kde jsem? Druhá pozice. Ligičky, to bylo tak boží. Vyhrál jsem Menazilo, ty vole.